Letošní první noční běh Chebskem dopadl na výbornou. Rekordní počet účastníků, vydařené počasí, atmosférou nabité prostředí chebské krajinky a nadšení běžců pomohlo k opravdu povedenému večeru. Již na půl šestou večerní byl v sobotu 25. února 2017 připraven dětský závod. Za diplom a sladkou odměnu předvedly děti ve všech kategoriích obdivuhodné výkony. Se stmíváním přibývalo u startu dospělých běžců s čelovkami. Registrovali se poslední závodníci, na trase se začali řadit podporovatelé. Jste na nočním běhu poprvé? Nejsem. Byla jsem už v Plesný jako organizátor a potom jsem běžela v Hazlově. Jak se na dnešní běh těšíte? Nevím. Popravdě řečeno jsem trošku na rozpacích, protože tolik lidí tady ještě nikdy nebylo. Co se vám na čelovkovém běhu líbí nejvíc? No ta atmosféra. To je prostě, kluci to bezvadně organizujou a i ty ceny jsou takový milý. Jak si myslíte, že dneska doběhnete? No doufám, že první. Chystáte se na další běhy? Určitě jsem zaregistrovala na všechny. Závod si nenechal ujít ani chebský starosta Petr Navrátil, který patří mezi pravidelné účastníky těchto závodů. Pane starosto, už jste někdy běžel s čelovkou? S čelovkou ano, i když po Chebu to tolik zase potřeba není, protože tady je trasa osvětlená, ale potom ty další výběhy, ty už budou potřeba s čelovkou. Ale ono občas běhám, i když já teda většinou běžím právě do tohoto prostoru, tady na levý břeh, na Zlatou dráhu a spíš trénuji tam čelovka není potřeba. Co se vám na nočním běhu líbí nejvíc? No, je to jiná krajina, že jo? Vidíte jiné věci, jinak se díváte na město a konkrétně pod hradem je to moc krásně osvětlené, takže krásné prostředí. Závod nám okomentoval i jeho organizátor Michal Ouřada, který se již těší na další noční běhy Chebskem. Míšo, jak bys si shrnul první závod? Tak já bych ho shrnul velmi pozitivně, hlavně z důvodu vysoké účasti. My jsme dokonce vyprodali všechny čísla, co byly určená pro registraci na místě. Nakonec nám nepřijelo teda pár lidí z té online registrace, takže jsme dohromady dali bez jednoho člověka 140 účastníků, což je v tuto chvíli rekord našeho seriálu. Byla s tím teda hodně práce, jak co se týče výsledků, vyhodnocení. Tímto se ještě běžcům trošku omlouváme za malý zmatky. V tom studeném počasí to nebylo úplně příjemné, ale věříme, že se jim ten náš běh zalíbil a že se s většinou z nich uvidíme i v těch dalších kolech, v těch dalších městech a obcích, ve kterých běžíme. Kdo dobíhal jako první? Tak my jsme byli hodně zvědaví, kdo doběhne jako první, protože bohužel nepřijel celkový vítěz loňského seriálu Albert Blažek z Karlových Varů, který v podstatě loni ovládl úplně všechny závody, neměl konkurenci. A letos nepřijel na ten první závod, který měl kvůli zdravotním problémům, protože zaregistrovaný online byl. A nejrychlejší byl známý chebský fofr, jak se říká tenhle člověk, Láďa Šinka. A mezi ženami byla nejrychlejší Klára Vaňková z Hazlova. Tak jak to tak bývá na takových akcích, nemůžem se obejít bez poděkování. To patří všem partnerům a sponzorům, kteří nám pomáhali v podstatě se zajištěním té akce, takže Travel Free Shop, Aquaforum Františkovy Lázně, ty patří mezi ty největší partnery, pak jsou tam samozřejmě menší partneři, kterým bych chtěl poděkovat tak nějak hromadně, abych na nikoho nezapomněl. Velký poděkování patří městu Cheb za to, že nám umožnili to zázemí postavit na tomhle pěkném místě. A další poděkování patří městské policii, no a největší poděkování samozřejmě patří všem, kdo nám pomohli s tím závodem, takže všem dobrovolníkům, všem, kdo stáli na trati, všem, kdo byli u registrací, opravdu velké poděkování. Pozveš běžce na další závod? Mile rád, protože ten závod bude v podstatě za chvíli, je to za 2 měsíce, běžíme takový netradiční datum 30. dubna, takže pro mnoho běžců to může být velmi netradiční pálení čarodějnic v podobě zvládnutého běžeckého závodu. A tím, že právě je ten den pálení čarodějnic, tak na to volně naváže pálení čarodějnic z Plesné, kde se ten závod bude konat. Takže 30. dubna běžíme v Plesné a veškeré ty informace, jak o tomhle závodě, tak o dalších závodech, najdou běžci na těch našich webových stránkách www.nočnibihy.cz.